Slackline. Slovo slackline vzniklo v Yosemitech, dělali lesci. Já pro lineu. Je vždycky dobrý mít trošičku překrčený nohy. A já si říkal, tak to je blbost. Jako. Budeme tahat průtažnou lineu na surfování, houpání. Vznik český slacklineový scény. Tam ležel na té lajně. Jerry Ševský. V podobné době jsme přišli 100 metrovou longlineu. Wow, 100 metrů. Čas věci praskaly, to bylo jako běžný. Ty vůbec nechápu, že ten někomu neutrhol ruku. Ne? V dnešní době, kdyby někdo napnul highlineu, tak jak se tahala v roce 2008, tak to by člověk byl. Dostat se na vrchol nemusí znamenat bejt v cíli. Dostat se na level neznamená tomu dát chvíli. Často musíš zabrat a bejt ostrý jako chili. Překonávat limity je fakt skvělej feeling. Je to nápad, cesta, motivace a stres. Nepřestat a dostat se přes co chceš. Taky challenge, progres, fokus, výkon a head. Se sebou i proti sobě a ostatní jsou keci. Tak, Eliško, kde jsme dneska? Jsme v Praze na Karlově mostě. A kam jdeme? Jdeme do Stromovky na lajny. Yes. Skills neojebeš. Kam jdeš, Turbo? Na turbo meeting. Do Stromovky ne? Kam jinam? Klapka. Počkej, jak já se zapiju ještě. Se mnou to nebude úplně jednoduchý. Luky, takže já jsem Kolouch. No, stačí přezdívka, stačí ani sám nevím, jak se jmenuju. Většina mě zná pod jménem Kolouch. Kdy jsi začínal na slackline? Člověče, už je to hodně dávno. 2007 vyšel ten rozhovor s tím Zakem. Předtím jsem chodil tak nějak trošku, no tak 2,5. Já už jsem jako chodil dřív na řetězu. Jo. A to bychom se mohli dostat k tomu Pantheonu vlastně, že jo. Tam vlastně to začalo. Na tom Pantheonu před revolucí byl natažený řetěz. Někdo ho tam natáhl tehdy, jak přijel Hudy z Ameriky. Tam se nechodilo na tom řetězu, tam se dělali dřepy. Na jedné noze stopnu si na to a dělal dřep. Tady vlastně, když jsme se sem přestěhovali, tak jsem tady našel řetěz, ten jsem si napnul mezi stromy a chodil jsem potom. A potom vyšel ten článek, tak tuším, že to bylo 2.7, asi určitě to bylo 2.7. A tam právě Heinzak psal, že to začalo, že ty pankáči z ten Camp 4, že ten Camp 4 v Yosemitech, tam začali chodit na těch řetězech a že pak si napínali lana normální a pak přešli na ty smyčky. A že na těch smyčkách, to je, že tam vlastně jsem poprvé četl slackline, víš, nevěděl jsem úplně, co to je, že se chodí po tom popruhu. A on tam napsal tu větu, že chodit po řetězu je jednodušší, než potom po pruhu. A já jsem říkal, tak to je blbost, jako, protože po tom řetězu to je těžký, já to vím, protože potom chodím, že jo. Jak jsem si koupil na mostech tehdy, na té legendární stěně, na dlouhých mostech, smyčku, centimetr, to mělo 19 mm nebo kolik, tak tyhle napnul jsem si přes nějaký, nevím přes co, už to vůbec nějaký Ellington, to ještě jsme neznali, nic takového. A zjistil jsem, že teda měl pravdu, že opravdu na tom řetězu se chodí líp. Fakt to je těžší, jako. To nazdar. Ale,
Trefnou lineu. Akorát nevím kde, tady zabrali všechno. Možná tady. Ondro, ty jako nejaktivnější Pražák, řekni nám, kde jsme a co jdem dělat. Takže jsme ve Stromovce v Praze, což je takový park, kam se nejběžněji chodí na liny. Dneska budeme tahat longa, bude to nějakých 40 metrů. My vám ukážeme, jak se to napíná. Tady s myšem. Většinou ty krátké liny se napínají přes ráčny, ale když je ta line delší anebo nějaká průtažnější, tak už jsou potřeba takovéhle kladky, což je v podstatě kladkostroj, kterým se ta lina napne. Ta lina samotná se kotví za takovýhle zvedací stahací smyčky, my tomu říkáme spancety, které se právě vážou kolem stromů. Dáváme na to taky ochranu. Ta lina samotná vypadá zhruba takhle. Jsou 3 typy line podle tloušťky. Tohle je ta nejtenčí, 2,5 cm a tady ty liny tenký, po nich se většinou chodí. Pak ty tlustší, na nich se dělají spíš nějaký triky a na těch nejtlustších se spíš skáče jako trick line. Tady ta disciplína se teda jmenuje long line a my teďka jednu long lineu natáhneme. Budeme tahat takovou průtažnou lineu na surfování, houpání, potom dál k tomu budeme potřebovat jeden koberec, nejlépe 2 vlastně, 2 koberce, tady jsou určitě, a pak tady máme topůrko. Ale to je Ondrova tajná specialitka, o tom vám pak víc ukáže Ondra. Tak teďka uděláme kotvení na jedné straně. Teď si připravíme kladky, to je důležitá část. Ondro, to musíš znát ty, kolik tvůj Pink Tube potřebuje kladek. Dík. Teď Ondra na lineu cvakne krola, z toho se stane multiple pomocí tady té single kladky. To nám celý zdvojnásobí sílu kladek. Strojnásobí dokonce. Jsem chodil do za školu. Ale začal jsem chodit na podzim 2007. A v té době byly podle mě 3 takový jako ohniska, o kterých vím, nebo bylo tady Liberec, že byl Kolouch, Kajoch a spol, pak byla Praha, to byl Smolda, George a Jelen, a pak byli Ostraváci, to byl Kovča, Vojta a Rasta. To bylo úplně to jádro, co vím, že když já jsem začal chodit po lajně, tak oni už byli aktivní. To je vtipný, že oni, snad tyhle 3 skupiny se tenkrát potkali v tom roce 2007 někde v Chemnitz, na nějakém festiáku v Rakousku, nebo to bylo Šárnic, Chemnitz. To jsme se potkali v Šárnic, kde to Heinz Zack pořádal ten festival slacklineovej. Tam jsem poznal osobně tohohle člověka, který vlastně způsobil to, že jsem začal chodit a vlastně jsme se osobně poznali. A bylo to velký. Jo? A tam jsme se potkali s Georgem a právě s touhletou bandou, která vlastně udělala první festival a ono by se to dalo vyšmutrat, kdy to bylo 2009, byl ten první festival na Bišíku. 2008, 2009. Jo, já fakt úplně také nevím teďka z hlavy. A tam vlastně od té chvíle jsme se jakoby usnesli, že od té chvíle se vlastně traduje nebo datuje vznik české slacklineové scény. Od toho Bišíku 2007 nebo 2008. Nevím. Musíš se podívat do análů. Jak se třeba na ní zvedáš, když nedosáhneš na zem? Hele, tak jsou takový 2 nejpoužívanější styly. Jeden se jmenuje Chongo Mount, který je takový úplně nejčastější a nejuniverzálnější. Já vám ho ukážu. Člověk naskočí na lineu, takhle se klidně odrazí. Na lineu, hop, noha. A to Chongo spočívá v tom, že dáme jednu nohu na lineu, tu silnější, vytočím ji trošku ven a pak na tu patu nasednu. Tou druhou rukou se trošku přidržím, druhou rukou balancuju, sedím na patě a pak ten zved spočívá v tom, že vyměním nohu za ruku a postavím se. Takže to vypadá asi takhle. Ta chůze je vždycky dobrý mít trošičku přikrčený nohy, nebejt úplně na play, ruce trošku zvedlý nad hlavu, ne úplně jako letadlo. Obecně s tou lineou nebojovat, vždycky je lepší jako jít uvolněnej a nechat jakoby ten pohyb té liney
projíždět nebo procházet tím tělem a tím ho zastavovat. Takže se ta lajna hejbe, to je úplně v pořádku, ona se vždycky bude hejbat. To umění je jít s tím pohybem. A kam koukáš? Hele, někdy lidi koukají na konec, na kotvení, na strom. Já většinou koukám někam úplně do blba před sebe. Vlastně vidím periferně tu lajnu s tou trávou, takže mi to opticky pomáhá se líp zorientovat. Ze začátku to všechno dění nebo to jádro se scházelo na těch festiákách, že? Což bylo to nejdůležitější, co mohlo být pro tu českou scénu, že? Ty festivaly slacklinový. A náš slacklinový guru byl Štefan z Drážďan, který dřív vlastnil Land Cruising a to byl ten, který určoval ten směr, prostě který tomu rozuměl, který chodil po lajně ještě o 10 let díl než všichni ostatní tady v Evropě, nebo většina. A extrémně jako schopný člověk, inženýr a hustý highliner nebo slackliner. Jo, to byl náš velký vzor, guru, který tam ležel na té lajně a ukazoval a skákal tam a byl fakt jako hodně dobrý a byl takový hodně i sdílný, jo. Takže on byl Štefan, co řekl Štefan, to platilo, jo. Štefan, kein kompromis, Highline, kein kompromis, jo. To bylo daný. Co řekl Štefan, přes to vlak nejel. Jo. Potom, co bylo hodně důležitý, aspoň pro mě, bylo americký fórum slacklinový. Jerry Miševsky, že jo, z Balance Community, tak si pamatuju, když jsme v té době nějak řešili napínání longline, že jo, 50 metrů a spolu jsme si psali, a jo, jak to kotvit, jak to napnout. Spolu v podobné době jsme přešli 100 metrovou longlineu, že jo, což bylo úplně 100 metrů, že jo, to byl mazec. A já jsem tam v té době hodně hledal inspiraci, jak teda se třeba ten popruh má ukotvit, že jo. To nebyly žádný kotvítka v té době, jo. Vím, že Kolouch tenkrát napínali longliny, 50 metrovou longlineu jako bobřím prostě navijákem, nebo takovou obří ráčnou, který páčili 2metrovou tyčí prostě. Co mě tlustou Bertu. To byl stroj. To byl normálně ráčnovej, obrovský, byl velký, jak se tomu říká, hukcuk. Ty vůbec nechápu, že to nikomu neutrhlo ruku nebo prsty, jo. Prostě to byl strašný přístroj. Jako ty začátky byly hustý v tom, že vlastně nikdo moc nevěděl, jak se to má dělat. Občas věci praskaly, to bylo jako běžný, že prasknul popruh nebo klidně kus něčeho ocelového. Ondro, dneska je tu fakt hodně lidí, to je takhle běžný? Hele, co se týče nějakých neděl, tak jenom třeba, když je fakt hezky, tak se tady sejde tolik lidí, ale většinou se tady standardně scházíme každou středu. Víceméně nezáleží ani na počasí, ale vlastně v ty středy sem chodí jako tolik lidí, někdy mnohem víc, takže jsou tady jako velký sessions a je to tady fajn. A kdyby se chtěl přidat někdo, kdo vlastně začíná, je to pro něj vhodný? No, je to pro něj úplně ideální, protože jsou tady většinou i takový jako nejkratší lajny a myslím, že tady ty lidi všichni vlastně moc rádi jako pomůžou někomu, kdo třeba na lajně nikdy nestál a chtěl by se to zkusit, tak vždycky jako je v pohodě přijít, zeptat se a tady vám všichni poradějí, takže v tom to vůbec není problém. A tam to je celou, to je jak bebečka, takže to se ceklo. Dokážeš srovnat, v čem to tenkrát bylo jiný, než je to teď? Já když budu mluvit za sebe, já jsem jako neměl informace. Jo? Jak jsem už zmiňoval, že vlastně jsem myslel si, že není možný se na lajně postavit, jo? Tak nebyly informace. Myslím si, že dneska je to o tom, že to nadšení musí být ty lidi, když začnou chodit dělat ty první kroky na té lajně a nemáš to nadšení, jo? No tak
se nemůžeš nikdy posunout, prostě na to se vykašleš. Jo. Těch lidí, kteří mají sety, těch jsou tisíce. Podle mě 1000 lidí, kteří mají sety. Jo, kteří si koupili set, protože to někde viděli, ale nechodí na to. Většina slacklinerů v těch dobách, kolem roku 2007-2008 byli lesci. Jo, vlastně to vzniklo, slackliner vznikla v Yosemitech, jako to dělali lesci, jo, od začátku. Takže se používaly lezecké popruhy, lezecké karabiny, lezecké smyčky. Ten lezecký materiál, třeba karabiny, nejsou úplně ideální na napínání slackline. I když je karabina ocelová, tak prostě se občas stalo, že prostě ocelka praskla, jo. Což jako není dobrý, obzvlášť v těch tazích, který se dřív používaly. Začátky byly jako totální punk, kdy jsme trhali jednotunové popruhy, dutý popruhy, co byly jako smyčky pro lesce. A kladky nebyly, takže všechno se tahalo na samosvory. Tam jsme přepálili jako neskutečné množství line. Uzle se dělali a myslím si, že v dnešní době, kdyby někdo napnul highlineu, tak jak se tahala v roce 2008, tak to by člověk blil. Jako dělali se z dnešní doby fakt jako nebezpečné věci. Že člověk prostě používali se věci tak, jak by se neměly používat. A dneska už se ví, že by se to nemělo dělat, tak se to nedělá. A hlavně jako třeba ty longliny se napínaly na úplně šílený tahy. Jo. Dneska bylo prostě běžný napnout 3tunový popruh na 2 tuny. Jako. A samozřejmě jako mínus jako pevnost v tom kotvítku. Samozřejmě 3tunový popruh nevydrží 3 tuny, jo, jako když je napínaný na longline. A taky se občas stalo, že to prasklo taky, jo, takže. To jsou takový hoveda. Koukej tam, koukej tam, koukej se. Oni ani pojištění nemůžou mít, to je hrozně nebezpečný, prej? Ne, to se nebude říkat do videa, to střihnem. Tohle je druhá naše oblíbená disciplína, třetí. Je to trikovka, lajna, co má 5 cm, dá se o ní strašný tah, něco okolo 2 tun, 1700 kg při zatížení a začíná se od základních triků, dopad na zadek, dopad na hruď a potom se začne kombinovat s nějakýma otočkama, frontside, backside, 108D, 3D, potom jsou nějaké otočky přes hlavu a potom už je to na tvé kreativitě, co se na tom vymyslíš, no. Máš nějaký jako fígl nebo věc, která ti funguje a pomáhá ti jako jít na lajně? Koukat se na konec, na jeden bod a nekoukat se pod nohy. Chodit a chodit. Mě na začátku hodně pomáhalo myslet o krok napřed. Teďka dělám 1, 2, 1, 2, 1, 2. Je to lepší. My jsme na Štvanici, na Turbíně. A jako spot na nějaký medlajnění a trikování a blbnutí v Praze, to tady je úplně super, protože tady tě nikdo neotravuje, nikdo s tím nemá problém, když tady zaparkovat, je tady pivko vyle. A zároveň si myslím, že to je jako dobrá příprava na highline, že to je taky jako mezikrok jako v parku na highlineu. Paní máma, jak to fotí z vesela, co? Takže v Praze, když se někam chodí jakoby na highline, tak se většinou chodí sem. No tak v Praze se na highline moc nechodí, že jo? Tady jako moc těch míst není.
No, tak z Prahy jezdí nejvíc lidí asi do Srbska, si myslím, no, že Srbsko je jako blízko, je tam snadný napínání, jsou tam vlastně liny všech dílek víceméně. O tebe něco napadá? No, Srbsko jsem chtěl slyšet. No. Ideálka. Jo. Jsme v Srbsku, kousek od Berouna. A budeme tady tahat highliny a nějaká sešla stricklinerů první. Jako highline byl nejvíc, proto jsem ten sport i chtěl dělat. Jako, no. Neskutečný adrenalin, zážitek, mega výzva. No to se často lidi ptají, proč tam jako máte ty oka a proč to tak visí. No a nikdo to nechápal, protože byli právě zvyklí chodit i na freeline. Počongněm tášmu. Napínala lajna a napínal se i backup. Kdo někdo zkoušel chodit po dvojitý longline, tak ví, jaký to je peklo. To už je moc. Jako... Bedding on a California clear blue sky. To the tops of the redwood trees I'll climb, or safely immersed in setting a slackline, or just wave to time as he climbs by. A life up here is an narrow bridge, just shaking left and right, you won't gonna catch the best of it. So shed your blood and tears, sitting here sweating feels, or maybe it's time to downshift your gears. Yes, I'm living the slacker's life, the slacker's life, yes, I'm living the slacker's life, a slacker's life, yes, I'm living the slacker's life, a slacker's life, yes, I'm living the life. And it's a very simple concept to start with baby steps. The real task is getting past your own damn head. It's holding you back or trying to save your ass. No, it doesn't even matter if you're a 10. Space in between has never felt so wide. Living the slacker's life, slacker's life, yes, I'm living the slacker's life. The slacker's life, yes, I'm living the slacker's life. The slacker's life, yes, I'm living the slacker's life.